Takže já vás vítám na další videa a dneska tady máme aktualizace. Máme tu tady aktualizace, jsou o pokračování Halloweenu a začneme tady questama. Je tu nějak moc lidí, každopádně s tím úplně nic moc neudělám. Měly by to být nějaký strašidelnější questy a pak. Pak jsou tu tady další novinky, o kterých si povíme později. A jo, pojďme se teda podívat, o čem tady ten quest bude. Nejsem si vůbec jistá, o čem to má být. A ne, nechci tam líst zpátky. Dobře, tady pojďme se podívat, o čem, co máme teď dělat. Je to vyznačený teda, ale co máme sbírat? Nějaký itemy. OK. Já teď ten labirint tak strašně nemám ráda. Já vím, že to jde přeběhnout takhle sem, ale naspátek už nejsem si vůbec jistá, jestli to jde vyběhnout zpátky, ale... teoreticky by to asi mělo jít, ne? Nevím, asi to zkoušet nebudeme a proběhnu to normálně, protože já jsem takovej autista, skvělý, úžasný, který to prostě nepřeběhne, nevím, jestli to jde, nejde, ale já jako můžu to ještě zkusit, ale... Já tomu nevěřím, okej. Vzala jsem si teda tohle halloweenskýho koně, který jsme si kupovali v minulém videu. Seberme tohle. Doufám, že tě to nebude zpomalovat. Zpomaluje ho to, no tak, takový obří kůň. A neutáhne to? Dobře. Fajn, a sebereme to, teda. Jenom tam. Ještě je někde jeden. Ale já jsem slepá. Asi je to dál. Nevím, kde to je. Možná je někde v labirintu, jakože. Tak, já se kouknu, jestli funguje ten bug, protože nechci jezdit úplně pomalu. Myslím, že funguje, ne? Jo. Ten bug neopravili, jako já nevím, jestli to schválně, nebo to neopravili prostě celou tu dobu, nebo jim to nedochází. Ale já se nestěžuju, protože je lepší si prostě takhle slíst, než to celý táhnout tak pomaličku, jako to je. Tak, já teď nevím, kudy se tam vůbec leze, si to nepamatuju. Někdy by tady měl být ten box, ne? Podle mě. Tady někde po cestě. Jo, takže stejně musíte do toho labirintu zlíst. Doufám, že nás to nespomalí, ale asi jo, že jo? Jo. Dobře, já chápu, že se nebude hýbat tak rychle, ale no tak. Bude, já udělám kouzlo, jo? Ty jsi Halloween, já jsem čarodějnice. Vyskočíme, jinak zdravím tady Lucy. A jedeme rychle. Wow. Počkej, tudy, ne? Tak, teď kudy, jo. Já už si... Ne, tudy. Já už jsem tu nehrála tak strašně dlouho, ale to je fakt taková doba. Protože prostě nemám důvod sem jezdit, jo. OK, takže co pak tady máme, Bobe? Já nevím, jak ty questy vůbec budou dlouhý. A jestli to náhodou nejsou ty questy, co jsme dělali i minulej rok. Nejsem si fakt jistá vůbec. Ale tak jako, když už jsme tady u toho, tak to asi uděláme. Běhli jsme teda sem. Jdeme po sušenkách. OK. Vůbec bych se toho nebála. Půjdeme po sušenkách, proč by ne? Co to je? To je lahev? Nebo ne? Ne, není to. Bob? Jo, někdo může mít sušenky. co tady teď zase po sušenkách? Já se bojím, že tady bude nějaká strašidelná animačka, nebo něco na ten způsob. Ale vůbec se nejsem jistá, každopádně teď následujeme sušenky, což je fajn, jako docela zábava na odpoledne, že? po lesích. Neuvidíme, jak se to vyvrbí. Tady byla minule ta holčička, že jo? Minulý rok. No, předminulej, nevím, někdy jsme tady byli a byla tady ta holčina. To nevím, jestli bude teda teďkon i. Kdy teď? Tudy. Tak. Křovíčka to. Já mám strašně ráda tady ten lesík, ten je úplně skvělý. Ahoj, máš se? Robe? Bob, Rob? Dobře, máte podobný jméno. Tak. Co, chceš dát sušenku? Vem si sušenky. Jako fakt? Fakt ho musím krmit sušenkama? Jo, duch. Okáš, já to nemám potvrzený ten quest, ale je to problém. Já myslím, že je, že jo? Je. Dobře, no. Tak tady máte teda, že jsou zase duchové. Jich 27 a viděla jsem už u Stývka jednoho a tady teda. Ale nemám potvrzený ten questík, takže nic moc. Kam s ním jedeme? Jedeme s ním zase naspátek. Neříkej mi, že je to quest jenom o tom, že ho čapneme a jdeme s ním naspátek, ale... No, uvidíme. Uvidíme oni. Tam se mi nechce. Jinak tady ty duchy, já to ještě nemám vůbec hotový, protože jsem se nedostala úplně k sesku.
Mám jenom teda ten outfit na člověka, ale na toho koně nemám a doufám, že to teda pořád ještě funguje. A já se obávám, že to možná ani nefunguje, což se mi vůbec nelíbí, ale nic s tím neudělám. Protože vůbec nejsem si jistá, jestli jsou pořád ty portály k tomu, takže možná jsem přišla o set život. Ne, doufám, že ne. Doufám, že ne. A i kdyby, tak je to asi jednou. Já tohle moc nehročím. A mně se strašně líbí tady to tričko, takže to je ta nejdůležitější, tohleto. No, na tenhle quest jsem si měla vzít rozhodně rychlejšího koně. Ale, okej, budíš, stalo se. Takže, zase jdeme do toho lesa, jako fakt. Já nesnáším úplně questy, kdy musíte přebíhat z místa na místa, je to strašně otravný. A je to pak takový nezáživný, ale jakože, okej, odnesli jsme ho dobře. Okej, fajn, jsme teda tady a najednou se teda změnilo tohle. Za prvý tady slyším ducha, který ho nemůžu sebrat, protože mám aktivovaný ten quest. A za druhý... jsme to našli na poprvý. Okej, ten zvuk zase. No jasně, je to zase ta holčička. No na holka, máš se. Dlouho jsme se neviděli. Každý rok, každoročně. Jo? Dobře. Okej, pojďme si s ní promluvit, už jsme se to viděli minulý rok, tak proč si nepokecáme znova, že jo? Máš se, jo? Fajn, jdeme. Ona nám dá tu krásnou sošku. Tak jo, kašolka. Jibí, Méďa. Méďa, tak ty brz. Tohle je hezký záběr. Tohle je hodně hezký záběr. Dramatický záběr na Méďu. Okej. Okay. Wow, holka zmizela. Hlavně, že se šouráme polovinu dne a pak se jen tak zmizí. Okej, okay, jasně, brácho. Nic se neděje. A je zpátky. Ok. Má je druhej doby. Luskne a je. A je tu. Tak a... ale ten zvuk jako v pozadí je docela drsný. Seeker? Au, je to seeker. Ok, tohle vypadá dost tipně. Možná by to mělo creepy, ale... přijde mi to jako vtipný. Ale jdem pryč, okej. Dobře. On pro nás bude něco házet. Tak. Tady ty questy se mi poprvé jako hrozně líbily, ale myslím, že mě taky štvalo, že to bylo strašně pomalý, než ta holka prostě došla. Je to podle mě tak udělané jakože zbytečně, okej, chtějí asi navodit atmosféru a tak, ale prostě myslím si, že by to mohlo být pohodě úplně kratší a nebyl by žádný problém. Ale jo, jako fakt. Jako fakt! No tak. To je karma za to, že to tady pomlouvám, nebo nepomlouvám, ale říkám prostě svůj názor. Abyste to nebrali tak, že negativně, že se mi to nelíbí a tak. Tak to zase ne, jako ty questy fajn, na poprvý OK, ale když už to děláš podruhý, tak je to takový... nejsiš taková překvapená, spíš tě štve, že ta holka prostě chodí strašně pomalu. Takže to je můj osobní názor, ok, tak to tak berte. Ale jo, předminulý nebo minulý rok, kdy to bylo, tak se mi to hrozně moc líbilo. Ale teď je to takový prostě ohraný, no. Si myslím, že to měli spíš dát hráčů, kterým ty questy ještě nedělali a nám asi nedávat nic, nebo něco takový. Ale animačky hezký a tak, to neříkám, že ne, to... jako oni se hodně posunuli sosku a tak. Hop. Utekli jsme. Tak, teď půjdeme zpátky za Rubem.
A myslím si, že by to mělo být OK, že by to mělo být už všechno. Uvidíme. Dojeli jsme teda zpátky a uvidíme, jestli to bude pokračovat nebo ne. Super, musíme si jíst koně. Teď jak je to na tom X-ku, tak mi to vůbec nevadí. To slizání z koně je to praktický a líbí se mi, že tu zkratku udělali. To už udělali dávno, ale mně se to prostě vždycky strašně líbilo. Tak, reading, to bych moc chtěla. Ne, knihy moc jako nemusím. OK, tohle bylo rychlý. Já proběhla, dobrý, proběhla jsem přes oheň a schodila si hru. Šikovná holka fakt. Tak doufám, že to bude natáčet normálně, jestli ne, tak se omlouvám. Aha, to ještě nekončí. OK, tak tohle se mi absolutně nelíbí. To, proč ne? To musíte běhat z místa na místa, to je úplně šílený. Proč tohle dělají? To je strašně, strašně zlouhavý, jakože OK, chtějí dát questy, ale pro člověka, co já v tuhle tu chvíli docela strašně pospíchám. Je to takový naprd, tyjo. Takže, no. Já vám tohle, tenhle ten úsek vám asi fakt zrychlím, protože tohle bude strašně nezáživný. Takže už konečně dobíhám sem, asi po 10 minutách. A doufám, že už nás takhle nikam vyhanit nebudou, protože je to otravný. Nebo pro mě je to takový, já nevím, no. Tak, jinak jsem si všimla brány a brána normálně je. Dobře, v pohodě, nic se neděje. Brána normálně je, takže by to ještě mělo pokračovat, ty krystaly a tak dále. Což je super, protože říkám, já jsem to nestihla pořádně, takže jo. Aspoň to takhle dodělám a budu mít celý ten set, jakože já mám jenom na tu postavičku. Prostě takhle. A těpice k tomu, že ho nebyla, bá, to pesový jezdec, takže tohle jakože mám, jo. Ale ten set na toho koníka ještě ne, takže mi chybí jenom pár krystalů právě. Proto bych nerada o to přišla. A jo. A zákon schválnosti je, když máte čas natočit aktulky jako v pohodě celý, v klidu a tak, a pak, když pospícháte, tak prostě aktulky jsou najednou dlouhý. To je prostě zákon schválnosti, fakt jo. OK, takže změnilo se nám tady zase do noci. Aby to mělo tu atmosféru správnou, je to jasný úplně. Jako fakt. Teď ten art je moc hezký, ale jako fakt? No tak, já jsem nevěděla, že to tam bude. Ale je to tam položený, to je hlavní. Super, takže tady bude obíhat nějaký seeker. Skvělý. Zatoč. Musíme tam asi někam, to tak vypadá. A musíme se dívat teda, protože jsem to nečekala. A doufám, že nemusíme slejzat. Doufám v to. Musíme slejzat. OK. Aspoň jsou takhle tři u sebe. Takže jeden, dva, tři. A poběžíme dál. Tamhle jde, tamhle. OK, jdeme dál. aha, tady, máme tady jeden, takže pak už jenom dva a tamhle jde. Tak musíme dávat bacha, taková kůlička, je to připomíná hrozně jedno Pokémon, ale ne, jak se jmenuje. nemůže se vzpomenout na ten jeho název, ale hrozně mi připomíná. A on je k nám. Jdi pryč. Kdo tě nechce? Tak. Where is it, dear? Tak. Jinak tady ten rok si myslím, že se Halloween jako na sesku dost poved. A ten duch, co tady lítá, mě strašně irituje, protože ho nemůžu chytit. Tak nemám potvrzený ten quest v tom Morlandu, což se tam stavíme potom. Já jsem chtěla nejdřív udělat ten quest a pak se vrhnout na tamto. Takže... Tak. Šup, dolů, dáme poslední. A zmizíme. Ich, tak. Super, nemusíme běžet naspátek, aby jsme potvrdili quest. Oh my gosh, skvělý. Tak. Jo, dobrý, máme všechno. Pojď. Teď hlavně správně, aby mě tady ten blbeček nechytnul a nemusela jsem to obíhat znova. Ono by to bylo asi jedno, protože teoreticky ono by mě to portlo dopředu, že jo?
Wow, vy jste taky došli sem, no ne. Tak jo, pojďme ho teda chytit nejspíš. Asi už se někde chytnul. Takový zvuk. Ten duch mě fakt strašně irituje. Ale nikomu to neříkejte. Tady těch lidí, ne? Všichni dají ty questy. Pojď sem. Ahoj, vraško. Ty zvuky jsou strašně úplně... OK, zase budeme závodit. Dobře, jdeme na to. Pojďme tady. Pojde za námi? No nevypadá to zatím tak. Jo, aha, on jenom hází. Hází věci. Pohodě. Ne. Já nesekopávám, fakt ne, já jezdím vždycky čistě. Dobrý, pohodě. Pohodě, zatoč. Tak, dobrý. Ne. Dobrý. Tak, soustředěnost level 1000, jasně, zakopnout. Ne. Tohle bylo sakra těsný. Já jsem na tomhle strašně nešikovná na tyhle věci a tak. Hop, tak. Dobrý. Kort, já jsem si vzala chytře nevytrénovaný koně, takže úplně wow, bomba natko. Fakt to umíš? OK, tohle absolutně nevím, jak jsem úplně vychytala, ale dobře, zvládli jsme to. To je hlavní. Kdyby se někdo ptal, byl to účel, jak jsem to zajela, jasný, to bylo prospek prostě, aby to vypadalo drsně, jo? Není to tak, že nemím jezdit nebo tak. Končíme, šup, tak. Šup, strhli jsme. A co teď? Tady, něco. Medvídek, nebo co to je? To je nějaká ta soška, že jo? A vypadá tak, medvídek. Šup. To je strašně divný výraz. Chytili jsme ji. Do sošky. Ale ta soška je hezčí. Myslím, že minulý rok nebyla taková. Že to byl fakt jako média, mám takový pocit. A nejsem si jistá. Save the day. Můžeme se cítit dobře, zachránili jsme ducha. Jej. Tak. Hotovo. Takže to by mělo být... Ne, my se tam musíme vrátit ještě. Musím chtěla říct, že by to mělo být všechno. Jo, dobrý. Jdeme teda do té kejvky. A já se ozvu tam, já vám to střihnu. Tak, doběhla jsem sem, to natáčení dneska je šílený, protože zvoní mi tady někdo, běhají mi do pokoje, křičej tady. Šílený. A dobře, takže dodělali jsme questy a dostali jsme za ně i krystaly, tak to je super. To mě vyhovuje, to já můžu, takže teď se půjdeme podívat na ten zbytek, který byl přidaný. Takže doběhla jsem sem, kde musíme potvrdit tady ten quest, aby jsme ty duchy mohli vůbec sbírat. Tady ten rok, jich je jenom 29, což jich bývá většinou víc. Tady máme prvního, ten je tady klasický rok, každý rok. No a jo, podle mě to bude dost takových těch typických základních oblastí, dobrý chodě, základních oblastí. Každopádně já si myslím, že je lepší, že jich je takhle méně, předtím jich bylo. Já mám za to, že jich předtím bylo třeba klidně i 70, ale nedokážu to říct úplně přesně. A teda nevím, jestli se počítá i tenhle, ten do těch 29, možná, že jich je jako 30. A tady to je 30, nebo ten první, ale nevím, no, těžko říct. Krystal. Nice. Tak to je dobrý, že ten krystal dávají všude. A teď se půjdeme podívat k tamhle k zámku, protože zase přidali tu dráhu, která už tady jednou byla. Já si myslím, že ta dráha asi bude úplně stejná jako minulý rok, takže ji dám spíš do outra. Nebo tak nějak, abyste se mohli kouknout. Přemýšlím, asi takhle to nějak udělám. Ukončíme to asi tam, v té dráze. A je zase Pumpkin Hunt, takový to s těma, jak je v tom bludiště. A běháte tam klasicky. Takže v podstatě přidali úplně klasický Halloween, který je každý rok. Tenhle ten týden. Což jsme měli vlastně navíc ten minulý rok, teda minulý týden. Jsme měli, že sbíráme ty zelený kameny a tak. Takže je to takový obzvláštní. Plus ještě na stránkách se můžete podívat. Mluví tam o Star Trek, který budou brzo. Myslím, že by měly být příští týden. Který se budeme moct zase jednou změnit. Že prostě budou nový animace a tak. Což si myslím, že je dobrý, že základě teďka budou mít zase nový ty... nový ty animačky a že bude vypadat jinak. Oni to objasnili nebo řekli, že by chtěli, že prostě ten kůň je první a jakoby měl by reprezentovat celkově Star Stable a tak. Takže si na tom chtějí dát záležit, což s tím souhlasím. A my si tady dáme jednou závod, pak se podíváme na tu dráhu a ukončíme to. 80. Já se nemůžu vzpomenout, kolik těch duchů bylo, ale myslím si, že jich nebylo takhle málo.
a pořád fakt nemám za to, která je nejlepší dráha tady k tomhle tomu pumpkin tosi. Takže to prostě běhám, jak se mi to hodí. Já nevím, jak to děláte, vy máte nějakou určitou dráhu, kterou běháte prostě automaticky, nebo běháte tak zběsile, protože to mě rozejmilo. Já žádnou já žádnou dobrou dráhu nebo něco takového neznám, prostě fakt běhám a neřeším to. Cože, já jsem si překlikla na druhý monitor, to je strašně strašná nevýhoda druhého monitoru. U jiných hráčů se to neděje, ale třeba u seska, tak se sama prostě nastavím to, že můžete vedle na monitoru prostě normálně klikat a já tam potom přejedu a jak si třeba kliknu, že chci si udržet obrazovku a tak, tak já to překliknu a prostě schodí mi to hru, takže to je hrozně velká nevýhoda druhého monitoru. I když ho dost často využívám právě na ty aktorky, že koukám vedle, co tam mám napsaný, abych třeba něco nevynechala, když často jako v tom stresu nebo nestresu, ale prostě jak to natáčím, tak si třeba jako nevšimnu tolik věcí, když se na to koukala třeba sama. Tady se bojím, že naběhnu do nějakého toho ducha, a to bych fakt narada. Máme. Tam jsem viděla nějaký ducha, myslím, že tam šel. Zelený duch, jo, zelený duch. Já nějakou má dráhu. Jasně, přesně tam, kam potřebujeme. Klasika. To tady, teď jsme to proběhli. A teď jsme to taky celý proběhli, takže tamhle se budeme a něco tam neudělá duch. Teď to se taky myslím, že je dobrá minihra. Jak celkově je to takový obzvláštní, takže na tohle jsem si nikdo pořádně nestěžovala, nebo že by mi to vadilo, spíš mi to líbí. A bojím se, že jsem někde vynechala dvě dýně prostě. Ne! To bylo nový, to jak se to... Ne. Tady ne. Tady, mám je, vidím je. Tak, ježiš, co mám za ten Facebook, to jsem nechtěla mít zapnutý. A kde je východ? U východu nebo u vchodu? U východu, prosím, řekněme u východu. U východu. Tak. Zajímalo by mě, jaký největší ten rekord. No, což za chvilku uvidíme. Máme 2,5 minuty, třeba dost, myslím. Já tady nemám vidět okolně, ne? Zvláště. Jo, akorát to nechci jet znova. No, rozhodně ne takhle na videu. Tak. Netuším, jaký je teda nejlepší skóre. Můžeš vylíst, prosím. Ale já jsem tohle byla strašně vždycky levá. Nikdy jsem... My jsme jeden rok s holkama jako si tu mapu vyfotili a v malování jsme vymýšleli prostě nejlepší cesty. Aby to zabralo co jako nejkratší dobu, ale nikdy jsem já osobně nebyla nějak nahoře v těch příčkách. Ale nikdy jsem to pořádně neřešila. To úplně na stejném místě jako minulý rok, takže si myslím, že to asi bude stejný. Jo, minimálně tohle stejný, OK. Tady jsou hrozně vysoký FPSka. A já tady mám prostě 700 FPS, ale OK. Dobře, takže evidentně to bude úplně to samý. Já děkuji, že jste se dívali na tyhle aktulky, můžete napsat názor celkově na ty dýně a tak, jak to třeba sbíráte. A já jsem upřímně asi ráda, že jsou další duchové, že jsou jako klasický rok a tak. A já se tady s vámi rozloučím, děkuji, že jste se koukali a zatím čus! Just to know what you knew. Christmas, every time we start locking eyes up.